Jmenuji se Olda, bydlím v Říčanech u Brna. Je to malý velký muž. Holku nemám, sice se jich kolem mě motá hodně, ale jsem tak trochu vybíravý. Většinou ty, který by se mě líbili, odmítaj, a ty, který zase ne nebo míň, tak ty by zase zájem měli, takže on je takový těžší. Dobrý den. Dobrý den. A ty jsi čia? Čí? A ty jsi chlapec? Ano. Aha, sorry. Dobré, pardon. Olda z Cihelny, tady mám napsáno. Uci, ano. Olda z Cihelny. Počkej, kde jsme? Tady, 54. Aha. 54. Pardon. Co budeš robiť? Budu tancovat na taneční hudbu. Na taneční hudbu taká existuje. Na dance. Na dance? Aha, na dance. Čiže nebude to hip-hop, ale disco? Ano. A, Aha, a trénuješ někde? Ano. Kde? Doma na diskotéce. Vy vlastníte diskotéku? Ne, ale doma kamuši. Doma a na diskotéku. Tak jo, tak pojď. Le délire. Zastavil, protože já jsem furt čekal, že udělá nějakou akrobaci tam, jak je Axu Pauze, nebo něco takového. Ale však šlo o to, že Stone Face, rozumíš? No. A Oldřichu, vieš mi ukázat tvoj nejoblíbenější krok? Mně si připadal, takový jsou hračky, takový medvídkové na klíče, a ty taky dělají furt taky jako tohleto. To bylo už... Kolik ti je let, můžu se zeptat? Ještě promiň. Kolik? 22. A ako dlho jsi si připravoval tuto prepitujem choreografiu? No, tak měsíc. Za tím to je měsíc práce, hej? No, tak tancuji už 6 let, no, tak. Už tancuji 6 let, to ináč vidět. Ale toto a v kuse. Ale já jsem si před chvilkou vzala prášek na bolení hlavy a normálně jsem si chvíli myslela, jsem si vzala úplně něco jiného. Že jsem se spletla v kauze, to nebo. Taky čo, na diskotěky, LSD, na diskotěky si dáváte. A kdyby si měl vyzvat někoho z naší poroty na té diskotéce, když třeba pojď se mnou zatancovat, tak kdo by to byl z té čtveřice? No co myslíš? Tak asi pan Habera. Povím ti pravdu, jo, když má někdo asi by vkus. Som si radšej odpílil nohu. Ale pojďme si říct, že já jsem tušil nějakou takovou pointu a deskamal. Myslím si, že dá něco jiného, viď? Dá dobře. Dobře si dal, pozri se. Tak my to tě chceli pustit ďalej. No, však... A teď už nemůžeme. Tak už si neprežil, tak těžko. Ale můžeme dát zelenou. Tak dáme ti jednu zelenou a potom pověš na diskotéke, že jednu zelenou si dostal. A ty si to začal celé, že a ty si čia.